našich obchodech. Michale, tady je Itálie v tabulce? Itálie tam? Není. Veroniko, ze které země pochází ovoce v našich obchodech? Španělsko. Ze Španělska. Španělsko tam? Je krásné to. No musíte, to já stávím. Tak uvidíme, dámy, nejen jaké jste faninky, jak rozumíte fotbalu, ale chodíte nakupovat ovoce jako do našich obchodů. Štěpáno.